Přes 200 zaměstnanců Univerzity Palackého, Olomouckého magistrátu a krajského úřadu se spojilo v rámci zaměstnaneckého dobrovolnického dne. Společnými silami vypomáhali nejen na povodněmi poničeném Jesenicku, ale také v domovech seniorů, Olomoucké městské knihovně nebo v areálu zdravotnické záchranné služby. Spolupráce všech těchto institucí se uskutečnila vůbec poprvé, do budoucna by v ní chtěli pokračovat i nadále.